tomto videu si ukážeme, jak aktivovat bezplatný přístup k Prima Plus přes aplikaci Můj Vodafone. Pro bezplatnou aktivaci je potřeba mít aktivní tarif Vodafone TV Plus se službou Prima Plus. Nejprve se přihlaste pomocí vašeho e-mailu a administrátorského hesla. Pokud ještě nemáte aktivní dvoufázové ověření, bude potřeba tento bezpečnostní prvek nejprve nastavit. Videonávod, jak na to, naleznete v popisu tohoto videa. Po přihlášení zvolte Moje služby a vyberte vaší Vodafone TV. Níže pak naleznete sekci Aplikace. Zde nejpozději do 48 hodin naleznete kupon Prima Plus, se kterým si budete moci aktivovat předplatné Prima Plus Premium. Klikněte na Aktivovat a budete přesměrováni na stránky Prima Plus, kde aktivaci dokončíte. Pokud již máte účet Prima Plus, přihlaste se. Po přihlášení dokončíte aktivaci stisknutím tlačítka Uplatnit. Pokud ještě účet nemáte, klikněte na Zaregistrujte se. Zde vyplňte potřebné údaje a zvolte Pokračovat. Nyní bude potřeba ještě potvrdit vaši e-mailovou adresu. Klikněte na Uplatnit a je to. Nyní je váš účet Prima Plus Premium v pořádku aktivní.